Moje, moje jméno je Aleš Pouhlu a já bych rád teda prezentoval náš výzkum, který jsme uh, dělali v rámci projektu Cevoch, s kolegy u nás na VŠHT na ústavu udržitelnosti a také uh, ve spolupráci s kolegy uh, na Dánské uh, technické univerzitě v Kodani. A ten výzkum se zabývá tedy průmyslovými odpady a jejich potenciálu ke snížení dopadu na životní prostředí. Tak uh, hned na začátek bych chtěl jenom zmínit, uh, proč se zabýváme průmyslovými odpady, je to vlastně téma našeho pracovního balíčku v rámci projektu CEVOCH. A samozřejmě zmírnění environmentálních dopadů, nakládání z odpady je integrální součástí přechodu k oběhovému hospodářství, přechodu k net zero a ve většině veřejných politik, ve většině vědeckých studií je důraz skladen zejména na komunální a obolové odpady. Ale co teď tedy s těmi průmyslovými? Samozřejmě můžeme říct, že většina průmyslových odpadů jsou převážně inertní materiály, což by mohlo implikovat jako nižší dopady v přímém kontaktu s tím životním prostředím. Nicméně jejich skutečně obrovské množství v kontextu, České republiky je to asi 85 odpadů průmyslových. Když odebereme zeminu, tak je to stále asi 60 To znamená, že v rámci tohoto obrovského množství ten potenciál vlastně ke zmírnění environmentálních dopadů není jenom v tom zamezení toho přímého kontaktu, ale i třeba k substituci primární, primární výroby, která často má velké environmentální dopady, anebo také ke zlepšení logistiky nakládání s tímhle velkým množstvím materiálu. A tudíž tou výzkumnou otázkou, která hnala ten náš výzkum, bylo, jestli ty průmyslové odpady mají potenciál ke zmírnění environmentálních dopadů a jak, jak, velký, jak ho můžeme vstáhnout v celkovém kontextu třeba České republiky. Tak, a my jsme se konkrétně teda zabývali analýzou českého odpadového hospodářství. Museli jsme někde začít samozřejmě obrovské množství průmyslových odpadů. My jsme chtěli začít těmi největšími, na která jsou aj dostupná data a zaměřovali jsme se na inertní průmyslové nebiologické odpady a druhotné suroviny, Konkrétně jde i teda o kovy, plasty, vedlejší energetické produkty, sklo a minerální odpady, což je tady těchto pět hlavních skupin, které se, dále, které se dále ještě dělí na jednotlivé podskupiny odpadů a druhotných surovin. a tím naším cílem bylo porovnat environmentální důsledky celorepublikového nakládání s, odpady pro současný stav a porovnat ho s potenciálním stavem, který je založený na splnění cílů odpadového hospodářství. Tyhle ty dva scénáře je, můžete možná lépe pochopit na následujícím Senkyho diagramu, kde právě na levé části je, skor, na levé části je nějaký potenci, levé části je současný scénář, což je analýza materiálových toků současného stavu v České republice, a na prvé části je ten scénář teoretický potenciální. Mezi těmi scénáři nejsou žádné drastické rozdíly, řekl bych i, že jsou poměrně realistické. O co hlavně jde v tom potenciálním scénáři je vlastně zmírnění množství skladovaného, skládkovaného a exportovaného odpadu, úplnému zamezení incinerace bez energetického využití, no a samozřejmě zvýšení množství recyklovaného odpadu, a to na základě limitů, které jsou v akčním plánu odpadového hospodářství České republiky nebo Evropské unie. Kromě toho u některých materiálů, kde tyto limity a cíle nejsou, tak jsme ty limity volili na základě vrchní, vrchní hranice poptávky po těchto materiálech, která by byla realisticky naplněna, naplnitelná. Tak a teď k metodologii. U nás na ústavu se zabýváme posuzováním životního cyklu LCA, a tudíž já jsem environmentální, modely, environmentální dopady modeloval pomocí konsekvenčního LCA, které se zaměřuje na analýzu vlastně potenciální změny, stejně tak jako marginálních změn na trhu, a taky analýzu vlastně substituce primárních surovin těmi druhotnými. To modelování bylo tvořeno v softwaru Eastech a v softwaru Open LCA, kde jsme tvořili modely skládkování, zásypu, spalování, energetického využití a recyklace. Zejména velkým přínosem bylo to využití toho softwaru Eastech, který právě umožňuje modelovat ty environmentální dopady specificky založené na složení toho odpadu na, na tom vstupu. Což umožňuje lépe vlastně předpokládat ty skutečné dopady do životního prostředí, zejména třeba skládkování. No a data, která jsme čerpali, tak primární data byla čerpána od českých provozovatelů a z literatury. A samozřejmě v LCI je nutné použít i druhotná data, což jsme využili v teda Equipment 3.10. Součástí toho našeho modelu byla i doprava, jakožto důležitá součást nakládání z odpady. Nicméně museli jsme přistoupit k jednomu zjednodušení a to, že export a skladování bylo mimo hranice té analýzy a považováno tedy jako s nulovým dopadem, což je samozřejmě určité zjednodušení, protože export není vždy s nulovým dopadem, nicméně jsme k tomu museli přistoupit z hlediska nedostupnosti dat a tím pádem jsme jako kdyby ohraničili tu naši analýzu jenom na vlastně konsekvence, jenom na dopady v rámci hranic České republiky. No a následně jsme interpretovali výsledky pomocí uhlíkové stopy, kde jsme teda přistoupili k nejistotě výsledků pomocí Monte Carlo analýzy a také uh, jsme analyzovali další kategorie dopadů, nejenom uhlíkové stopu, ale další kategorie modelu Environmental Footprint 3.1. Takže teď už nějakým prvním výsledkům a i v tomhle trošku složitým grafu uh, jde vidět nějakou hierarchii nakládání s odpady na základě uhlíkové stopy pro ty jednotlivé odpady, co znamenají ty zkratky jsou to ty metody nakládání, takže R je recyklace, E je energetické využití, I je incinerace, B je backfilling, takže zásyp a L landfilling, takže skládkování. Nebudu procházet jednotlivá data, co je možná dobré říct, že v podstatě na základě těch našich výsledků byla potvrzena hierarchie nakládání z odpady, že skutečně je incinerace a skládkování vychází vždy nejhůř z hlediska environmentálních dopadů a recyklace nejlíp. Jednou výjimkou teda byla uhlíková stopa energetického využití plastů, kdy i to energetické využití mělo větší uhlíkovou stopu než třeba to skládkování, nicméně to je v rámci té uhlíkové stopy. Potom, když jsme se podívali na další kategorie dopadu, tak opět ta hierarchie nakládání z otvary byla prakticky potvrzena, tak, tak jak funguje. Takže tady nás žádné velké překvapení nečekalo. A co bylo potom ovšem zajímavé, vztahovat tyhle ty hodnoty, které jsou vztaženy k jednomu kilogramu materiálu, tak je vztahovat na tu analýzu materiálových toků vlastně v rámci celé České republiky. A tím jsme teda byli schopni vypočítat celkový potenciál k zamezení dopadů, opět zde vyjádřeno pomocí uhlíkové stopy a nahoře vlastně vidíte ty druhy odpadů, které mají ten potenciál nejvyšší na té vlastně ose vidíte negativní hodnoty, co znamená, což znamená teda na zamezení environmentálních dopadů. A ty, ten nejvyšší potenciál byl právě kvantifikován pro kovové odpady. A to z hlediska toho, že to množství kovových odpadů v České republice je opravdu obrovské a ta náhrada vlastně primárních surovin, primární oceli, která je možná být nahrazena sekundární ocelí, má opravdu velký potenciál i vstaženo na jeden kilogram. Tudíž ty, ty kovy celkově a železné kovy vycházely daleko nejlíp v rámci té celé, celé České republiky. Následované pak byly popílkem a jeho potenciálem pro náhradu cementu, betonu a nasledováno plasty. Například u minerálních odpadů nebo u, u, u skla ten potenciál není tak velký té náhrady, a a u těchto materiálů je i zejména důležitý kontext jejich dopravy, že ta doprava vlastně hraje čím v rámci toho celkového environmentálního dopadu mnohem větší roli u těchto materiálů. Aby jsme si to nějak vztáhli do čísel, tak ten celkový potenciál byl kvantifikován jako asi 3,1 milion tun CO2 ekvivalent, samozřejmě s notnou dávkou nejistoty, ale a, aby jsme si to jenom stáhli do kontextu, ty, tahle čísla je to asi 1,5 celkových českých CO2 emisí. Jinak vyjádřeno taky 28,7 petažolů fosilních surovin. No a také vlastně ten potenciál je substituce 1,4 milion tun primární ocely, 0,6 milionů tun cementu, to jsou zejména ty hlavní dvě primární suroviny, které jako mají potenciál být nahrazeny těmi průmyslovými odpady v České republice, s nejvyšším jako dvě, pozitivním dopadem na životní prostředí. Tak. A ještě bych vlastně přistoupil, jak chceme implementovat tyhle data, jak je vlastně tyhle výsledky, jak je chceme vlastně využít. Celkově lze rozdělit ty možnosti implementace na dva přístupy, a to je top-down a bottom-up. Vlastně z toho pohledu top-down my teď sepisujeme výzkumnou zprávu pro Ministerstvo životního prostředí, kterou chceme podat v rámci projektu CEVO, kde budou tyhle ty všechny pod, podrobné výsledky sepsány. Stejně tak píšeme teda i odbornou publikaci, kterou jsme poslali do recenzního řízení. To je vlastně ten top-down přístup, ale my se chceme zaměřit i na ten bottom-up přístup, který by vlastně chtěl motivovat ty jednotlivé provozovatele průmyslových podniků. A tím bych jako navázal na další cíl, který máme v rámci projektu CEVOCH, a to je tvorba platformy Prusim, která umožňuje právě rychlé modelování environmentálních dopadů, různých metod nakladání a dopravy průmyslových odpadů na území České republiky. Já jsem minulý rok jsem tady na konferenci měl pro tuhle platformu workshop, jak vlastně funguje. Dva roky předtím jsem tady prezentoval nějaké vize a cíle té platformy. Teď už můžu říct, že ta platforma je na téhle stránce dostupná v nějaké pilotní verzi, jenom teda musím říct, že není to úplně funkční na telefonu, je to funkční zatím na, na notebookích. Nicméně ta pilotní verze už je zveřejněná, já bych jenom tady ještě v rychlosti zhrnul, o co vlastně nám jde v této platformě. My si tu platformu představujeme jako takovou interaktivní platformu pro podporu rozvoje průmyslové symbiozy v České republice, která by fungovala jako takové mapové prostředí, které by ukazovalo, kde na různých místech v České republice se tyhle odpady nacházejí, v jaké množství jsou produkovány. Zhrnuto teda na ORPčka v rámci zachování zachování dat. A e, také ta mapa obsahuje informace o tom, kde je možné tyhle materiály zpracovávat, kde je možné e, skládkovat, recyklovat, energeticky využít a tak dále. A ten uživatel vlastně si může modelovat, e, scénář, modelovat ten svůj vlastní odpad, materiál, kde ho chce nakládat, a samozřejmě potom může modelovat i dopravu, ten způsob té dopravy. A když zadá všechny tyhle potřebné informace, tak se může dostat do výsledků, kde se dozví vlastně uhlíkovou stopu toho jeho scénáře nakládání a dozví se i zjednodušené náklady. A samozřejmě cílem je porovnávat jednotlivé scénáře mezi sebou z hlediska té uhlíkové stopy a z hlediska těch nákladů a třeba odpovědět na otázku: Dává smysl převážet? odpad za účelem recyklace přes celou Českou republiku z toho environmentálního hlediska, než když ho třeba budu skládkovat za, někde vedle fabriky. Dává to smysl z hlediska uhlíkové stopy. Na tohle má cíl vlastně platforma Prusim odpovědět z hlediska toho konkrétního case study, který ten vlastně uživatel má. Takže ta, v současné době ta platforma teď funguje pro těchto pět hlavních skupin průmyslových odpadů a my budeme rádi, když budeme moc do budoucna dále rozšiřovat, nejenom o ty odpady, ale i taky o další indikátory environmentálních dopadů, nejenom o tu, aby to nebyla jen ta uhlíková stopa, ale i další vlastně kategorie dopadů. No a doufáme, že do budoucna by vlastně tato platforma mohla fungovat jako nějaké takové informační centrum pro potvoru průmyslové symbiozy v České republice. A to je za mě všechno. Já vám moc děkuji za pozornost. Těším se na nějaké otázky. Děkujeme moc. Děkujeme moc, Aleš Paulu, prosím vás, neodcházejte, protože máme tady dvě otázky a máme na ně dokonce ještě čas, takže jste úplně vzorný, to je skvělé. První otázku zodpovím sama, protože jsem to zkoušela. První otázka byla, jestli je platforma Prusim veřejně dostupná, tak já jsem si to opravdu tu adresu, kterou tady pan Pavlu uvedl, otevřela a můžete začít modelovat hned, takže to s dovolením jsem si no. dovolila odpovědět já jako přímý uživatel. A druhá je tady druhá otázka, na vás. Není problém v rámci Prusim, že nemáte aktuální informace o produkovaných odpadech subjektů, ale se spožděním, anebo že vám je nechtějí subjekty uvádět? Hmm, pro, problém to částečně je. Řekl bych, že ne tak velký. My vlastně tam máme ty hodnoty zhrnuté na ty jednotlivá ORP a čerpáme vlas, vlastně ty data od, od ceny, z dat, který nám poskytují vlastně z ISOHu, takže samozřejmě jako ty hodnoty jsou s určitým spožděním, nicméně myslím si, že ty rozdíly mezi meziroční tam nebudou, nebudou zas tak velké. A jak, jaká bude ta ochota těch jednotlivých průmyslových subjektů, to uvidíme do budoucna. My bychom právě rádi umožnili i těm jednotlivým subjektům tam jako s, sami třeba sdílet jejich informace, sdílet, jaké množství odpa, odpadů produkují na konkrétních lokalitách, jaká bude jejich ochota, to, to se teprve určitě dozvíme. No.